To lidi máme jenom chtěla si tam do švita, ale dneska tady máme další pranky na Adama, mini. A Adama to. Takže jako první bude to, že mu ostříhám vlasy jakože. Tak, Adama to. Hej, moje vlasy, co jsi dělá? Moje vlasy. No teď se. To hezky to máš ostříhaný, sorry. Tak. Tady to je. To byl první prank. Prankovači jeden. Takže jako druhý bude to, že mu dám mastičku. Co ti vykouzlo? Tři, dva, no teď. Oh my god, jde na to. Já si to Herkules. Jo. A smějí si sám, tak jo, lepené ruce. To je mastička. Jaká? Čukni si. To je mastička, to je Herkules. Uká, ti to rozmažu. Díky, zrovna na týna, tak mi to baví. Takže tenhle prank ani tak nevadí. Já tady mám umašený ruce. Asi jedu umít. Tak si jdi. Si umít ruce. To otážu si. Tak se utřu. Půjde minutu. Takže jako třetí prank bude paf. Děláš. To je můj pokoj. Jako další prank bude, že naliju vodu do skleničky a vyliju to a něj. Řeknu mu asi chceš napít, on řekne jo a vyliju to. Je to vlažný, je to tak studený. Se vodnej, no i když je na vedre by byla výhoda dát ledovou. Tak dá to lidi. Hele Adam, já teď natáčím vlog a už ty pranky ukončil, ale chceš napít? Jo, já mám. Jsi skoko. Já zdravím radši lidi. On si bere kolo, to je manče. Pojď na sprinta. Tak teď jdu na Adama udělat to, že já jim pafnu po druhé, ale jiný stěle. Paríry. Teď. Jsi blbej, že to zelek. Dement, já bych myslel, že to je konec. Já bych myslel, že to je konec. Já sluchátka. Já sluchátka. Já bych myslel, že to je konec. Ještě je, budou dva. Takže teď udělám to, že je to kyselina sírová, ale ve skutečnosti je to jenom proti spálení slunce.
To má to. Hele, Adame. No. Aby se sou už měl usmířit. Hele, já tě cu, překvápko. Co to je? Ty se nejá skýrová, to ti ten tí kůži, za chvíli to začne pálit. Jdeme teď. Jsi hajzlo. Za chvíli tě začne pálit, tak za minutu, dělej, rychle si to umí. Bylo. Kyselina sýrová. Není zapálí. Tak já to začepálí až za minutu. Musí já už jen dál neuběhla. Ne, neuběhla. Jen musíš to umít. To uměl. Ne. Ne, to je jenom proti spálení od slunce. Tak jako poslední prank bude, že jenom jste jí teď nechal mobil, je momentálně v kuchyni. Tak, já zkusím prčit, co to jde, zapnout. No konečně, to je jaký má ale heslo. Zkus je dát jen na 2, 3. Ne, na 2, 3, 4, 5. Prčit, co s tím má? 4, 5. Víte, co to dělá ten mobil? 4, 5, 6. Ne. OK, teď dám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yes! Na třetí pokus. Je ten mářskou fotku psa. Kesi! Uj se. OK, ale... A střih. No, to dal jsem to takhle. Hele, Ana, prosím tě, pojď sem. Pojď sem. To byl mobil. Čumala. Vidíš, furt je to prasklý. Penky! Když to byla prdel. Když to byla ale prdel. Čau, Mísa. Čau. Čám to potuj. Já tam vypadu něco jiného. Počkejte. Čekejte. Tak, potratit. A dáme tam tohle. Adame! Pojď sem! Pojď sem! Že prank. To ti přijde. Jo, to je fakt prank. Broken screen? Jo. Broken screen? Jo. Broken. OK, to už bude pro tyto prankyček. To jsem se rozhodčil, pokud se mi to líbilo, že ta lajpově, tak ti se to musíš za odběry ti sdílení nebo komentování, já se tam loučím. Loučí se a čau, čau, čau. Jo a pro další prankujte, no, dejte na 6 lajků. Tak málo ty vole, blbe. Tak čau, čau, čau.